Servus. A vítejte. Vzhledem k tomu, jak to dopadlo minule, si to musím zopakovat, protože minule se to tak nějak jaksi úplně nevyvedlo. No dobře, tak jsem to úplně totálně posral, no, ale to neznamená, že to vzdám. Takže jdeme na to. Dáme si to? Nedáme si to znova, to jsem viděl, sice nevím, o co tam jde. Vezmu si dřevo, vezmu si tady tancujícího trpajzlíka a budeme přemýšlet, co mám dělat. Takže za prvý potřebuji zjistit, co mám za úkol. Obsaď Ervel a Agra... Jo, super, ty vole, to není zas tak složitý. Co jsi zač? Tak, super. Koukneme se na mapu. Co tady? Je to sem. Ta prčic. Tady to... Ty vole, tady můžu... Tady můžu projít, nebo... No, to zjistíme. Zjistíme. Zatím to jde. Zatím to není úplně v hajzlu. Tam jsou dva. Jo, pravda, já toho oranžovýho sejmul vlastně. Ty vole, moment, já bych možná mohl udělat jednu věc. Takže elfové desertu. No což, jsou to tři nejlepší nespolehliví vojáci. Super. Tak, další úkoly. Do prdele, vole, co mám zase za další úkoly? Co seš ty zač? Ty seš taky střelecká? Jo, dobrý. Já mám jenom... Co je to za hovadinu? Jo, počkat. Víš co, kašlu na tebe. Tak, super. Dobrá. Mohli jste se ke mně přidat, kreténi. Mohli jsme být větší tým. Tak. Samozřejmě, že zkušenosti, i když ty vole, jako tady možná bych mohl rozmýšlet. Počkat, počkat. Takže jdeme ještě sem. Vypadněte. Beru. Tak. Super. Dobrá. Takže, já bych to udělal jinak, to znamená zelený a oranžovej. Úplně nevím, jestli jsou spolu, ale... Jako asi kámoši úplně nebudou, ne? Takže bych je mohl nechat, ať se poperou mezi sebou. Dolů se mi ještě, i když pravda, ono to je... Kruci. Ne, i když dole jsem našel ten, ne? Dole jsem našel ten... Dole jsem našel ten baráček svůj. Jenže já nemám prachy, vole, i když 22 000 není úplně špatný. No, ale zatím to necháme. Zatím jdeme... Víte co, jdeme sem. Zkusíme to proskoumat. Co je tady to? Lovecká bouda. Beru, to si píš. Jsi to možná mohl otočit, vole. Ale my půjdeme semhle. Prosím to... No, to je jedno. Počkat tady... Kdo tady bych mohl? No, uvidíme. Hele, stejně mám obsadit jenom ten Erevoval. Nebo jak se to jmenuje. A já budu muset, ty vole, já budu muset s tím dráčkem. Buď to sjednat. Nebo nějak jako dodržet ten závazek, co on chce, píčus. To znamená... Uhním. Vem to. Ty blbče, vole. Tak, super, a jdeme dál. Já to prozkoumám teda asi, ty vole, velmi nízká. OK, zkusíme ho. No, tak tohle bude... Dobrý, tohle by mohlo být. Počkáme si. Střílej třeba do tohohle.
A pinzo, jeden dole, není, nevadí. Jak nikoho, vole? Co děláte prdelné? Co děláte prdelné? Ty vole. Ne. Zabije dva, zabije jednoho. No, tak počkáme si, budeme na tady to, ať to máme trošku... Trošku... Ale tyhle jsou pomalí. Zatím počkáme. Zatím počkáme. Jednoho, nikoho, nikoho. Dobrý, tak máme teďka času dost. Super. Tak, zatím dobrý, zatím budeme postupně. Paráda. 0 až 1. Ale tohle. Dobře. Tak, tohle. Co ta holčička? Tak, pojď. No, a je to. A je to. Super. Zatím bez ztráty. Paráda. OK. Tyhle, co tady to za sajrajt, vole, velmi nízká. Hej, já už nem... Prdele, vole. Hele, zatím... Zatím nemá smysl vymýšlet, i když ty vole si, že má... Jestliže předtím ty vole měl 80 těch, ty vole hrdinů, píčus. Prdele, vole, super nechce tady, ty vole, to bude střelecká, vole. Hele, vypadněte. Ne, musíme to projít. Tak, znova, šup, tady to bude... Ty kreténe! Hej, to si děláš, prděl, vole, jak to, že má píčus? Ty ses úplně posral, ne? Dva. Takže tady má jedna a tady dá dva. Aha, ale jde na oba. Hej, vy krete... Že oni mají ty vole dva životy, vole, zmrdi. Nikoho... Tak, počkej, dej to. Kurva. Ty vole, to je v prdeli. Jak to, že... Tak, tady nevrátí úder. A jenom ten jeho pasivní. Ty vole, jak to, že není mrtvej ještě do prdele, vole, jak to, že... To je sketa, vole. No nic. Tak, hele, tady ten... Hej, mohl bys... Projdi se, tak, díky. Skončil. Do prdele, vole, dítě mrtvej, kurva. Ta jedna skurvená, vole. Nikoho. Co děláš, prdel, ne? Dobrý. Tak jo, no, přišel jsem o první jednotky, ale to tak nějak, jako, bude muset akceptovat. Brána Mistr Bolesti. Lepší brána. Brána davů. Dvojnásobné množství posil. Ty vole, nevím, jestli tu bránu, protože tu jsem taky nepoužil, ty vole. Prsten oka. Prsten z dračího oka, super. Vidím víc, nebo dál? Asi bych měl jít dolů. Prdele, tady jsou zase další dráčkové věba. Tak to beru, ale. To beru. Já si totiž naberu všechny artefakty, které jsou možný nabrat. Ty parchante, jeden vyjebaná. Ten píčus už je tady, vole. Tak to moment, kámo. Jak seš na tom? Nízká. Ne, necháme ho bejt. Respektive, zatím si ho nebudem všímat, protože baráček nemám, takže to je v cajku. Takže budeme muset, hele, necháme tohle dráčku. Do prdele, vole.
Tak, obranu. To je zmrt. To je zmrt. Jak ano, vole? Respektive jak? Jdi do prdele. Dobrý. Tak, nezabiju nikoho, ale to nevadí. Dobrý, zase nikoho. Ty vole. No tak, ty pičo, vole, ty seš taky... Oplať mu to a zabij ho, vole. Děkuju. 15, ty vole, kolik mu vezmu? 69, vole. To je Sirek, oplať mu to a zabij ho. Ty fakt přicházím o jednotky, ty vole, abych si měl fakt najít nějaký barák, vole. Super. Tak. OK. Tak jdem. Tak pojď, blbečku. Pojď blíž, aby tě musel sejmout. On fakt jde blíž, píčus. On fakt jde píčus blíž, ty vole. Tak, dobrý. Tak počkat tady. Podíváme se, co pak tady máme. Hej, kámo. Velmi nízká. OK, to berem, to budu potřebovat. Aspoň doufám. Respektive aspoň myslím. Mimochodem, nejspíš jsem to zase posral. Tak, 2 až 3. Pojď na tohle. Zase 2 až 3. Super. 0 až 1. Jak to, že nejde ten můj hrdina, vole? 1 až 2. Super! Novina, takhle by měl probíhat každý souboj. OK, beru. Beru, obsazuju. Tak, a pokračujeme dál. Na vycházku. Počkat, tady je doprči, co se zač, kámo? Přijď ke... To prdelé, vole. Počkat, tady máme nějaký baráček a to bude možná... No, kdyby se mi podařilo... Což se nepodaří. Ale kdyby se mi podařilo. Já jsem možná měl sejmout rychle toho oranžovýho. Kámo, do prdele, vole. Do pr... Mhm. 1 až 2. Ty vole, 5, super. Tak. Další 1 až 2. Kurva. Tak, tady 2, super. Tady kolik? 3, super. Tyhle to... 6. To by šlo, když nevrátí úder. To je dobrý. A je konec. Super. Paráda. Tak. Takže druhý, nebo co seš zač, vole. Tady si opečem špekáčky. Zase nějaký rozcestí vyjebaný. Pokračujem se? Ne, hovno, vole, na druhou stranu. Do prdele, vole, pojď sem, pojď ke mně, přidej se ke mně. Ty jsi debil, vole! To prči, to jsou střelecký, kurva, vole. Takže 1 až 2. Ty vole! Tak, zase 1 až 2. Ty vole, dobrý. Tak to šlo rychlejší, než jsem si myslel. Prčit jsem to. Potřebujeme zkušenosti. Sice nevím, čemu mi budou, vole. Tak, ale já jdu dál. Já potřebuju semhle. Zkusíme to takhle. Ale teď jsem možná, vole, to posral... Hned na začátku tím, že jsem si neobsadil ten barák, ale to nevadí, protože... No tak dívej, vole, blbečku nesrně. Tak. Ty vole, vy jste kreténi.
Oni prostě nemůžou... Hej, počkat. Je tady mají barák. Tak to berem, jdem na barák, vole. Jdem do toho jejich baráku, vole. To by mohl být... Mohl být... Počkat. Tak, to by mohl být ten Eowyn a už bych vyhrál. To by bylo super. Vem to. Nalezl si artefakt. Do prčic, vole, proč mám? Kurva. Jo, aha. Aha, tak počkat. Co je tohleto? Zlatý důl. Ty vole, budu mít zlatý důl. Tak to se penízky jenom pohrnou. Ale zkusíme to. Ale nízká. Pači! Stůj. Já jsem blbec, já jsem chtěl uložit do prdele, vole. No, nevadí. Jo, počkat. Moment, tak jak jsme na tom? Tak počkat, hele, ty půjdeš takhle sem. A jeden, 15, jo. Ale ta nedojde, tady toho potřebuju, střeleckýho zmetka, vole. Tak, ty zatím bez pohybu, 5 až 7. Já budu potřebovat tohodle, ale ty vole trošku, vole, počechrat. 4, dobrý. Hej, ty vole, co je za tohle to? Proč jsem to nepoužil já, vole, protože jsem kretén, vole. Tak, konec. Super. Tak, tady 4 až 6. 13, není to ten? 3 až 4, neřekl bych. Takže jdem na tohohle střeleckýho. Super. Hele, koníčku. To je má mrtvole. No vidíš, blbečku. Ty hajzle. Do koníka, jo? Tak to zposral, kámo. Já budu potřebovat tohohle sejmout, ten je ty vole, ten bude tvrdý oříšek. A počkáme. Koníčku, teda koníčku. Co to kur... Jak to, že je takhle rychlej, ty vole, píčus? Počkat, tady toho zkusíme. Dobrý. A jdeme teda na tohohle. Jedna. Dobře. Tam bylo sice nikoho, ale jako ne, že bych se zlobil. Skončil, vole. Skončil z blbečku. Město je mý. Okidoki. Super, máme městečko. Tak, co se tady dá vyrobit? Respektive... Co děláš, prdel, ne? Jenom tohle a tohle. To se posral. Ty vole, co tady budu stavět, vole, do píči. Ach jo, tak berem tohle, uvidíme no, zkusíme to, ale... Jo počká, tohle je zelený, vole, já nechci zelený, vole, bys tady měl, blbečku. Tak, co jsem získal za město? Tak, máme teda? No tak, ale... Srmě. Tak, OK. A asi budeme muset jít tudy. Jop, to bude ono. Jdem na něj. Já nevím, jestli má smysl ty vole tady nějakým způsobem vylepšovat to město do prdele, vole. Když bych chtěl spíš to svoje, jako svoje město opevnění. Utyka. Bojovo tance. Počkat věž. Držiště. Driády. Lovecká bouda. Nevím sice, co to je, vole. Berem. Doprči, to jsem si mohl vzít, než jsem... No, to je jedno, vole. Mrdat. Ale by... To nechci, vole. Tady jsem chtěl. Ty vole, ten zelený pošuk, ty vole, mě celkem jako... Celkem sere, ty vole. Já jsem tady posral nejspíš. Hele, já bych možná mohl zkusit vyčkávat. Do prdele, to je kokot, vole. On tam... Doprči, to jsou střelecký. A kurva, vole. A kurva vole, a já mám jednoho koníka, do prdele. Takže, hele, ty pojď blbečku, seš mrtvej. Movido. Ty seš taky mrtvej. Proč ten druhý šíp naletěl na tohohle pošuka?
Tak jo, no. Tak jo. OK, obsadíme tady. Nevím, co to... Počkat, co je tady to? Lovecká bouda. Ale jo, jdem vylepšovat tady to městečko. Tak, co je tady to? Lovecký srub. Tak, počkat. Vylepšíme. To si píš. Budeme vylepšovat. Tak, já jdu zpátky, nebo takhle. Hned, jak se ke mně někdo přiblíží, tak půjdu zpátky. Tam si vyberu. Ale co když obsadím úplně do prčic, ty vole, proč to kurva nejde? Tak, hele, berem. To si píš, jak jsme na tom. Armádu mi ukáž. Tak, 12. Co je tohleto? Jo, počkat, tohle není. Měl bys vyhledat stan klíčníka. Ty kreténe. Takže já potřebuji stan klíčníka, vole, kde vezmu klíčníka? No dobrá. Co tam postavíme? Driády. Já nevím, co musím postavit, abych měl držiště nebo putiku. Jo, dobrý. Dobrý. Takže putika mi odemkne další stavby, které potřebuju. Což znamená ty peníze. Nebo respektive ty peněží. No tak, ale kurva. Tak. Jo, novej týden. Takže tohleto postav. Tohle beru. Tak, super. Až půjdu kolem, já si je vezmu. Co se zač, vole? No. Možná bych měl jít zpátky do prčic, vole, počkej, ale jo, necháme tohle. Tak, hele, koníčku. Respektive ne koníčku, tady. Nikoho, nevadí. Jedna. Jo, počkat, nejsou to lepší nějaký tyhle ty koníci. Nemají delší. No, vypadá, že ne. Nikoho. Ty vole, předtím jste zabíjeli líp, ty vole. Jedna. Jedna až dva. Tak, zkusíme tohle. By mohlo být. Super. Tak, tady jedna, nikoho. Takže jdeme tohle, to máme. Ať tam schází teda poslední. Dva. Tak, driádo. Nikoho. No, to jde do prčic. Teď je taky do prčic. Tak, střílej. A teď už ho sejmeš. Díky. Tak. Bez ztráty. Super. Ty vole! 1500, kolik potřebuji zkušeností? Ty ve 3000! 4000! 5500! A stejně mi to nestačí, vole, na posranou další úroveň, vole! Jdeme si tady vzít. Ty ve tohleto, hele, víš co? Dobrá práce. Tak, jdem se teda podívat dál. A zkusíme tady... No tady další ten vstup do podzemí, ty vole, to se mi tam úplně nechce. Ale já půjdu zpátky teda. Já půjdu teda zpátky. A zkusíme... Počkat. Můžeme tady něco přistavět. Cech mstitelů. Umožňuje výběr u hlavního nepřítele. Co? Čemu mi to bude, vole? Jednorožce potřebuju. Tak, super, ty si vezmu, pak je vylepšíme. Tak, jdeme. Jo, sejmem ho. Proč ne? Nějaký zkušenostní bodíky se vždycky hodí. A tady jsou jenom tři, takže vydrž. Tak, jdeme na tohodle. Jeden. Ty vole, druhej, koník počká, ani hovno jo, tohle ty jsou silný vole, tak je to strom no. Super, ale jdeme na tohle, i když, dobrý, tak teď jdu na tohle. Tak, koník počká, nikoho, ale jdeme na tohle, tady ta driáda. Taky počká. A jak seš na tom? Ale zkus tohodle.
Tyhle, počkat, ale jestli je... Dobře. Ty vole, jsi zase rychlej. Je rychlej. Ale ne dost rychlej. No tak, ale jdi do háje, vole. Vydrž. Tak to vydrž. Tak, sejmi ho. Hotové. Máme? Máme. Dobrá. OK. Ty vole, další ty vole. Kolik, že jsem potřeboval zkušeností? 2000, dobrý. Rychlé brány. Expertní brána. Ty vás jsem mý v životě znamení i pán demon získala speciální bojovou schopnost. Může se sílat mocné znamení prokletých. To si píš. Nevím sice, co to znamená, ale beru. Tak, já dolů ještě úplně nechci. Takže já bych možná šel semhle. Tak. OK. 22 tisíc. Jo, počkat, já půjdu stejně kolem, takže já můžu zajít... Moment, kámo. Počkat, jak to, že tady mám tu... Vním, tady tohleto, co je tohle? Ne. Hej, tady, jak to, že? Počkej, nestůj! Jo, dobrý. Počkej, ale blázne. Za prvý... Jdu si sem. Pro pár jednotek. Třeba se nějaký hodí, nebo budou hodit. Tak, takže takhle. Co pak máme tady? Areána bojového tance. A to jsou tyhle ty. Jo. Takže vezmu tohleto, vylepšíme. Potetujem. A je to. Tak, kde je ten zelený pošu... Ty kreténe. Ty kreténe. Vingál. Ty vingále, vole. Tebe vingám, vole, jak nic. Možná. Počkat, kde seš, ty šmejde. Vingám tě nebo nevingám tě, vole. Těž... Dobrý, ty pinču! To je kokot. To je v prdeli. Takže takhle, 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 takhle. Počkej, ty vole, takhle. Hej, do prdele, vole, neser. Jo, to můžu vylepšit, dobrý. Tak. Hej, jak to že? A tyhle ty jsou co? Velký šamani. Počkat, co tady postavíme? Entík ledba. Ach, to beru, vole. Rovnou si najmu entíky dva. Sice teda jako nevím. Tak, a teď? Jak seš na tom? Neseš, blbečku. Tady seš. Normální. Ty vole, tak to je v prdeli. To je hodně v prdeli. No nic, počkáme. Já vím, vole, jdi do hejzlu. Myslím, že ten píču zautočí, nezautočí. Hajzle jeden zatracený, vole. Počkej, to jsou mý, vole, věci. Ty zase, ty parchante, vole. Tak, počkat, vole, takže tohleto... Tohleto chci, vole. Hele, normální, já nevím, ty vole, já to zase poseru. Do hajzlu. Tak, uvidíme, no. Bude to bitva... u rudného dolu. Moment. Počkat, já jsem blbec, vole, já jsem se tady mohl vylepšit ty, tak jsem píčel, vole. No, no, to se stává, ale uvidíme, jestli na mě vlítne, nebo ne. Ten piču zbabělej, on jde do domečku. No tak to se škunda, vole. A já jsem to posral, vole, já ho budu muset prostě sejmout, vole, zmrda, protože já jsem to zase posral do prdele, vole. Moment. Tady, kde seš, ty čů? Ale musím. Musím. Protože by mi ty vole jinak sejmul, vole, nebo obsadil baráček, takže to jde do prdele. Hele, ty kreténe, pojď sem. Ty pojď sem. A ty pojď... Jak to, že mám jenom 4, vole? Taky divný, vole. No, to je jedno. Uvidíme. Hele, foukáčku, vole, vypadni. Sej mi ho. Oplať mu to, ty vole. Tak to jdi do prdele, vole. Hej, ale můžeš ty vole nějakým způsobem. Kde seš? Jo, tady ten jde teďkonc. Aha, jedna. Jak to, že mám jenom 3, ty vole?
Jsi až prdel, ne, vole. Jo, to je tady ta. Hej, to ses asi úplně posrala, vole. Hej, to jděte do prdele. Ty vole, děláte si ze mě prdel, vole. Já ho nesejmu a já se to... Až 22. On by šlo, vole. No vidíš. Ty děvko. Tak počkat, 11 až 14. 0 až 1. Co je tohleto? Tady toho bych měl sejmout, vole. Ach jo, vypadni blbečku. Tak, ty mě srát nebudeš, parchanté. Ty sajrajte, vole. Tak to zposral, vole. Počkej. 2. Počkat, 33. Hele, mezi tím budou... 2. Co toho koníka, vole? Ne, já přijdu. Tohodle toho. 1. Super. Tak. 15. Snad ne. No nic, jdeme dopředu. Ty vole, dobrá práce. 6, 1, vole. Tak ten umře, vole, ale nechce, nemusí umřít hned. Jak to, že mám jenom 3, ty vole, tam bylo mnohem víc, ne? Nikoho. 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 Hele, tak to zkusíme takhle. Dobře. Sice teďko jí sejme. Sice jí teďko sejme, ale to vůbec neva... Prdele, vole, se taky úplně nechce, ty vole. Moment. Moment, když tam půjdu takhle, to nemá smysl. Ale ne, zkusíme to takhle, já potřebuji tady toho vynechat. Hele, dáme tohodle. Ten zemský elementál, vole. Co ten zemský elementál? Ty vole, 3 až 4. Hele, sejmem tohodle, nebo respektive jdem do tohodle. Jenom 2? Ty kretén! Koníku vyjebanej. Tak, jak si poradí strom versus kámen? Koník versus lepší koník, ale mohl jsem mít taky lepšího, jenom protože jsem debil, lepšího nemám. Ty sračko vyjebaná. Tak, a teď už bude konec. Takže, končíš? Tady entík, entík do tohohle, ty vole, jedna vrátí úder, ty vole. Nevadí. Dobrý. Nic, vole, vypadni. Tak, jeden. Nikoho. Ale tak jdeme po tomhle tom. Tak. OK, jdeme po... Ty vole, ono je to jedno, protože ten píčus ještě stejně si vystřelí, vole. Parchant, vole. To mi někoho zabije, vole. To je zmetek, ty vole. Vypadni, blbečku. Tak, OK. Tyhle, ztratil jsem jich, tyhle, neskutečný množství. Tohle beru, kámo. A jdeme zpátky do domečku, vole, protože jsem to posral. Nemůžu stavět, ty vole, to je v prdeli. No. Tyhle, tohle bude na hodně dlouho. Tohle bude fakt jako na hodně dlouho. A když říkám hodně dlouho, tak myslím kurva hodně dlouho. Tak, jak jsme na tom... Počkej, kde seš, ty blbečku? Tady seš, jo, já ho nevidím, vole. Jo, vidím. No tak. Nevidím! Prdele, vole. Tak, hele. Počkej, co ty... Ty vole! No nic, takže moment. Nemůžu zjít ani... Ani hovno. Tak, jediné, co můžu udělat, je tohleto. Super, ale to mi je úplně hovnu. Tak, postavíme něco tady. Věž kouzel. No vida, tak aspoň můžu postavit pak další. Tak, super, co ty, kámo? Nebylo to... nevadí. 5, hele. On to ustřílí tady ten.
Tady tento neustřílí, protože toho je málo. Ty vole! Tak jo, vole. Dobrá, sice nevím, co jsem provedl, nebo respektive proč jsem je sejmul. Kvůli... Ty vole! Počkat, počkat, cena 2500. To bych mohl vzít, jak ho najmu? Jo, tady. Tak jo. Hej, počkej, hra... Další tři... Aha, nemůžu, kurva. 100. Všechny zkazky o poutnících. O poutních místech, je milý to, pane. Ti do prdele! Máme dostatek dřeva a železa. Ty hajzle, vole. Počkat, normálně rozvíjet stane se proto snadnou kořistí. Cože? Nedočí suroviny. Nemám, jdi do hajzlu. Tak, máme teda druhýho, kde je ten hrdina? Počkej, já jdu zpátky. Tak, vypadně, kde seš ty? Tady seš. Tak, ty budeš takovej průzkumníček. Sice ty asi dostaneš na prdel, vole, kámo. Sice asi dostaneš na prdel hned, tak bude při první příležitosti. Počkat, já bych mohl dolů zkusit se podívat, co tam dole je, teda. Jo, OK, tak. Teďkon, potřebuju za prvý prachy. Za druhý, dovylepšit ty kreténe. Ty vě... Ty debilního... Ty vole. Tak, pojď sem. Počkat, za prvý. Tady. Tak. Takže, první věc, hele, já potřebuju. Takhle, takhle, já vím, vole, tak, takhle. Padni, takže, já to posunu. Jak to, že mám... Jo, tohle sem. No tak. A co je tohleto? Druid? Už tam jenom druida, vole. Tohle to potřebuje. Tak, potřebujeme prachy totiž, vole. Potřebujeme prachy neskutečně, vole. Tak, jak seš na tom, ty, pošuku? Nízka. Ihrity Mirir. Že bych šel po něm. Tak jako můžu to zkusit, že jo? Máme vybráno všechno, co šlo. Takže to zkusíme. Co ty, kámo? Jo, ty pojď taky. Tak, obsadil si důl. Super. Co tady? Normální. Ty vole, já mám... Co má tady všechno, ty vole? Jenom tohle a tohle, vole? No tak to je v prdeli, vole. Tak to je v prdeli, tam nejdu. Já potřebuji jenom se tak jako procházet. Tak počkej, ty půjdeš... Ty půjdeš sem, vole. Já ho pošlu dolů. Ať mi prohlídne spodek. To znělo možná trošku jinak, než jsem myslel, že to znít bude, ale prostě ať mi prohlídne spodek. Tak, takže jdeme. Myslel jsem pod zemí. Počkej, stůj. Normální. Ale zkusíme. Zkusíme si tady zabojovat. Sice to bude průser jak svině. Bude střelecký zmrt, vole. Tak, šup. Nikoho. Ty vole, to je v prdeli. Máš nějaký kouzlo, blbečku. Sej, blbec. Nemá žádný kouzlo. Ty vole, nevezmeš mu ani hovno, vole. Poškození 8, ty vole. To si děláš prdel, vole. To si děláš, vole, prdel. Já ho nesejmu, ty vole. No, konečně jedna, vole. Počkat, počkat, kolik vezme? 8. Takže něco mezi 9 a 16. Super. No, já jsem v hajzlu. Tak, 1 až 2. No, no, no. By nemusel, ty vole, dát. Hej, ty kreténe. Hej, ono fakt nevezme, ty vole. Zabito 8. Co ty jsi za hrdinu, ty vole? No, oplať mu to. Tak, vezmem tady někoho. Počkat, počkat, počkat. OK. Ale půjdem sem, vezmem... Ty vole, 28 střeleckých, ty vole. Super. Tady zase nemám klíčníka, vole, do prdele. Ach, to zkus... No, počkat, co je to tady, ty vole? Jak to, že jsem to tady neprošel, vole, do prdele? Pár normální, vole. No, vidíme. Nebudem vymýšlet. Tak, ty seš... Počkat, já jsem chtěl na toho... Nebo sem. Jo, vem si tohle, vole.
Ale on to obsadil, píčus. Ale já je tam mám? No super. Tak pojď ty blbečku. Počkat, já bych potřeboval... Já nejdu sem přes tohleto, vole. Já chci rovnou na tohle šmejda, vole. To je ono, ale do prčice. Já se tam, já nevím, kudy se tam mám... Počkat, já potřebuji stejně... Hej, kudy jdeš teda, ty vole? Blbečku, vy... Pojď sem. Jo, aha, já nemám vůbec... Proč jsem šel dolů? Počkat, počkat, tady to jsem nedal. Hej, vole, nesrte. Ne, ne, jsem zapomněl stavět, vole, kurva. Do hajzlu, vole. Tak, co bych si postavil? Stejně asi úplný hovno. Do prdele, vole. Stejně asi úplný hovno bych si postavil. Cech mstitelů. No, asi berem, nevím, co to znamená, vole. Tady nemůžu nikoho. Takže počkat, vole, pojď sem. Bych mohl zkusit tohohle toho šmejda. Počkej ty vole, tože mám tady. Já jsem idiot. No, nevadí. Tak, ty běž taky, ale podíváme se. Podíváme se. Do prčic. Tak, akorát, že... Ty vole. Tak, počkat. Běž tam. Vem si prachy. Tak. Vem si prachy. Tak, počkat, tady máme něco? Nemáme, ty vole, tady ale bude... Se mi úplně nechce, ty vole, no. Tak to jdem zpátky nahoru, vole. To jdeme zpátky nahoru, vole. Co ty? Že bych to zkusil vzít tudy. Co je tady to? Vodní mlýn. Nevím, co mi ten mlýn dá. Tak, uvidíme. Uvidíme, jestli jsem to rozjel líp, než předtím. Tak, co tady? Můžu postavit, můžeš najímat druidy. Jupí, druidy! No, konečně, vole, děkuju. Tak, pryč, pryč a uvidíme. Tak, možná, že se tady někde zjeví, pičus, vole, hovno. Ten oranžový taky, ty vole, na pytel. No tak. Navštívit mlýn. Cože? Hej, kret. Tak se jdem podívat semhle, no. Do prčic, vole. Jako... Počkat, počkat. Klíč nezískán. OK, díky, kámo. Já mám klíč, ty vole. Takže já bych se mohl vydat zpátky. Nechat je být. Super. Tak, bodíky. Bodíky, OK. Hele, zkusíme. Zkusíme to teda tady projít. Ty pojď zpátky nahoru, vole, blbečku. Tam nemá smysl, vole, vymýšlet. Tak, ty pojď teda semhle. Ne, no, nevím. Tak, zkusíme tady něco postavit zase. Co je tohleto? Tržiště. Kvetoucí háj, sice nevím k čemu. Dobrý, nevadí, vole. Tak. Pryč, nebo ne, pryč. Tak, a já potřebuji zpátky. Moment. Takže, hele, ty bys mohl jít, ty bys mohl jít, ty vole, kam bych mohl poslat tohohle toho pošukat, ty vole. Tak, jako, hele, tohle bude průzkumník, tohle nebude bojovník, tohle bude prostě průzkumník. Jeď, vole, blbečku, nesrně, vole. A počkej. Tohle si navštívil. Tohle si získal si klíč. Přijmout. OK. Tak, co pak máme tady? No to prozkoumá. To je nějaký divný, vole, to je jenom kvůli tomuhle tomu. To snad ne. No, nevadí, zjistí, počkej ty vole, zjistíme. Tak, ty bys mohl jít kam? Počkat, vem si to prdele, vole, vem si tohle. Vem si tohle. Navštiv tady studánku. A tady je ještě něco, ty vole. Velmi nízká. Tak to zkusíme tady projít. Nechat je být. Tak, beru dřevo. Beru zkušenosti. Ty vole, tady je věcí.
do prčic, ty vole. Co pak máme tady? Zase ty vole nějaký. No. No. Co kdybych to tady ukončil? No, asi budu muset, ty vole. Jsem já zapomněl zase na čas, ty vole. Takže věž je druhá úroveň, ale dáme tam to opevnění, vole. Nevím, co tady se neděje, vole. Já potřebuji to víc jednotek, ale to zase až příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody. Počkat. Já bych to zapomněl uložit a byl bych úplný debil. Počkej, já si to přepíšu. Okie dokie. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.